Zdraví vás Mulder u dalšího dílu Mafie Trojky. Sice už ji máme na svém kanále dohrátou, ale co se achievementu týče, jak jsem říkal už v předchozím díle, s tou Cassandrou, když jsme ji prostě odpráskli, dodělávám si achievementy a samozřejmě máte tady i možnost ty své pobočníky zabít. Tudíž čtvrtě jsme přiřazovali čistě jenom Vítovi kvůli jednomu speciálnímu achievementu, tím pádem se na vás Cassandra naštvala a momentálně jí Burke a vy ho musíte odstranit, jinak na vás bude posílat neustále jeho patroly. Takže ten už na nás samozřejmě tady pěkně čeká v Pointe Verdu na vrakovišti a zdá se, že je pěkně nakrknutý, takže jdeme na něj. Nicméně chlapci už tady jsou celkem připravení, tamhle nahoře nějaký fešák. Sakra, netrefil jsem ho. Musím dávat bacha na ty sudy, protože to bude určitě docela nepříjemný. Schovávat se za sudem výbušným, špatný nápad, šéfe. No, čekal jsem teda silnější odpor, nechci to teda jako zakřiknout, ale tamhle furt nějaký ocas s tím světlem tady kroutí, toho musíme, tak, výborně, odprásknem. Tak, Burke, kde pak ty seš? Nebudeš číhat tady někde na věži? Nějaký překvápko zezadu? Vůbec bych se nedivil, hele. Já vím, že ty seš ulisný parchan, co se toho vrakoviště týče. Máš pravdu, společnost tady máte. Oh, to smrdí granátem, rychle pryč. Oh, stihli jsme to akorát. Jinak nezmínil jsem tady náš nový kabátec, který jsem v podstatě ještě neměl v momentě, kdy jsem točil díl o nových outfitech a customizaci aut. Ten se vám odevře až po nějaké určité misi, jak jsem říkal. Já jsem měl čerstvě rozehranou hru zrovna, takže vyloženě všechny outfity, hlavně tenhle ten jsem ještě neměl odemčené. Tudíž ho můžete vidět teďka, je to takovej klasický, řekl bych, mafiánský oblek. A proto jsem si ho i rovnou vzal, protože se mi jako docela dost líbí. O, pozor, pozor. Tohle by mohlo dopadnout velmi zle, rychle se schovat. Kdy pak ono to je tady nahoře, fešák, ukaž hlavičku. To je ončo. A samozřejmě postupem hrou se mi odemykají i další závody. Momentálně můžu dělat jenom ten pravděpodobně jenom ten v Delray Hollow, nebo tam někde v těch bažinách. A já si myslím, že oni to mají řešený tak, že v momentě, kdy vyhrajete nějaký závod, tak budete moct dělat další. Au, teď jsem to koupil docela šeredně. Ukaž se ti zmetku. Já nemůžu ho trefit. Tak, a tady už je vyloženě Burke. Tak, máme ho konfrontovat. Takže už ho máme pěkně složenýho, co jsme potřebovali. Akorát si tady ještě poberu nějaký náboje, protože nás samozřejmě bude čekat ještě trošičku drsnější boj. V příběhu si na nás sal Markáno. Poštval jakýho si zmetka. No, výborně, tady ještě playboy zajíček, tak si ho možná vezmeme, jako nevím, jestli pak budeme mít příležitost na to vrakoviště se mít vůbec. A pozor, tady nějaká posila ještě. Já jsem si vzít možná základku. No, konečně. Těch nábojů jako do sapíku mám šíleně málo, doufám, že Burke něco má. No nic, aby jsme to nezdržovali, tak hodíme menší konfrontaci. No to teda umím. To každopádně. Well, I am. You're
look in the mirror, wanting to see the man you should be. Hoping that if you catch a glimpse of him, it'll help you turn things around. Wishing on something, don't make it so. No matter how hard you try, it's always the same worthless piece of shit gazing back at you. What do you want me to say to Nikki? The truth. Not that it'll come as any goddamn surprise to her. She'll be all alone now. You know what that means. They'd be better than anyone else. Just be a good lad. Keep an eye on her, all right? Keep her safe. She deserves that much. You have my word, Bert. No dobrá, takže Thomas Burke je dole a máme si promluvit s Nikki, volitelná mise. A to samozřejmě tady nebudeme dělat, tady šlo vyloženě jenom o to ukázat, jak to vypadá, když se budete zbavovat toho a toho pobočníka. Tímto se s vámi loučím a určitě budu chtít ještě natáčet samozřejmě Vita, ale to bude chtít samozřejmě hru rozehrát po třetí. Prozatím si na to budeme muset počkat a tímto se s vámi loučím. Čau.